Ahoj děti, jsme na straně označené z 2 a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a napiš do sloupce. Budete opisovat tento řádek slov. Pojďme se podívat a pozorně pozorovat a poslouchat kolegu. Zuza. Zu. Za. Zu. Z. U. Za. Z. A. Zuza. Zelí. Ze. Lí. Ze. Z. E. Lí, l, jí, zelí, zima, zi, ma, zi, z, i, ma, m, a. Zima, leze, le, ze, le, l, e, ze, z, e, leze, zip, z, i. P. Zip. Vůz. V. U. Z. Vůz. Výborně. Postupně opište slova. Zuza, zelí, zima, leze, zip, vůz. Přerušte video, dejte se do práce a zase se vraťte. Ještě porovnáme vaše řešení. Děkuji. Jdeme na to porovnání. Tak. Slovo Zuza. Postupně jste napsali Z, U, Z, A. Výborně. Zelí. Z, L, I. Je tam čárka? Mhm. Zima. Z, I, M, A. Leze. L, E, Z, E. Všechno v pořádku? Výborně. Zip. Z, I, P. Poslední slovo. Vůz. V, ú, z. Kroužek, dlouhé ú. Skvělá práce. Zvládli jste opsat řádek slov.